X6 Západní Express linky X6 společnosti České dráhy v cestě Praha nádraží přijíždí ke třetímu nástupišti. Nepřetěžujte se ke koleji, na kterou přijíždí vlak. Ladies and gentlemen, Express number 556 Západní Express. X6 Západní Express. Praha nádraží is now arriving. 3, please pay attention.
za 8 společností České dráhy přesně do Bezeklady nádraží.
Thank you.